Hosté vyzbrojení degustační skleničkou a katalogem se do Hrušek sjeli z celé České republiky, aby zde již po 14. putovali za vínem, a to zejména vínem ročníku 2015. Své sklepy otevírají jak malá vinařství, která vyrábějí víno pro potěchu, tak profesionální vinaři. Svůj sklep pravidelně 500 návštěvníků otevírá také Bohumil Netopilík, jehož vinařství navazuje na dlouholetou rodinnou tradici a zabývá se především výrobou jakostních a přívlaskových vín. My jsme rodinné vinařství, obhospodařujeme asi 3,5 hektarů vinic. No a vlastně veškeré ty vinice jsou tady jako situované v obci Hrušky. No, snažíme se vyrábět vína v co nejlepší kvalitě. Jaké víno tady mohou ochutnat návštěvníci? No, tak jako klasické odrůdy Veltlínské zelené, Chardonnay, Riesling Krýnský, Rulánské šedé, Pálavu. V každém sklepě měli návštěvníci k dispozici také občerstvení a laskavé slovo majitele vinného sklepa. Právě kvůli pohostinnosti, vstřícnosti a samozřejmě kvalitnímu vínu hrušeckých vinařů se mnozí návštěvníci každoročně rádi vracejí. Někteří třeba už po 10 let. Nejsme místní, jezdíme sem, ale pravidelně jsme ze západočeského kraje. Dalo by se říct, pokolikáte už jste navštívil otevřené sklepy? Myslím si, že to je letošní asi 10. ročník, který navštěvujeme. Jak se vám tady líbí? Je to velmi krásné, vřelé a velmi se vždycky každý rok těšíme na návrat. Jaká vína vám chutná? Já máte nějaké oblíbené vinařství? Vinařství samozřejmě tady patří k těm našim oblíbeným, jak pro moji manželku i pro své kamarády. Specifikovat bych asi nedokázal, nicméně nenajdeme zde zle špatné vína. Jo, jaká vína vám chutnají nejvíce? Volím spíš ty bílé, nicméně každým rokem se blíž stížím k tomu červenému vínu a i letos preferuju červená vína. Otevřené sklepy v Hruškách již po 10. navštívil také František Klouda. Jaká vína vám tady chutnají letos nejvíce? Já musím říct, že jsem zastánce bílých vín a překvapují mě ty nově objevený třeba Dunaj a Silva, není tak často třeba v Čechách prezentován, takže jako musím říct, že to je chutný, dobrý víno. Ke koštování kvalitního vína neodmyslitelně patří dobré moravské písničky a aby o ty nebyla na otevřených sklepech nouze, se pravidelně stará hrušecká cymbálová muzika. A chtěli vám představit naši hrušeckou cymbálovou muziku, s kterou tady pravidelně hrajeme na otevřených sklepech v Hruškách. My jsme relativně mladá muzika, hrajeme spolu asi 4. rokem. Budeme hrát to, co běžně hráváme na jakýchkoliv nějakých zábavách. No, je tady spoustu nějakých turistů, takže občas si nechávají zahrát něco na přání, takové ty známější písničky, takové, co zná asi skoro každý. A to už je potom individuálně, tak co nás napadne. Když se vám hrává na otevřených sklepech? No, hrává se nám z začátku dobře a ke konci už je to horší, protože pravidelně tady bývá velice teplé počasí, svítí sluníčko a u každého sklepa nám také každý vinař se chce pochlubit tím nejlepším, co má, tak nám vždycky dá okoštovat nějaké ty vzorky, takže to je takové náročnější, no potom už v ten podvečer pro nás. Návštěvníci mohli nejen okoštovat moravská vína od 21 vinařů, ale mohli si také vyzkoušet, jak se orientují ve vlastnostech vína a zasoutěžit si. Soutěž spočívala v rozeznání chutě, barvy a vůně vína a 3 výherci pak získali volný vstup na příští ročník. Tuto akci otevřené sklepy pořádají Český zahrádkářský svaz tady z Hrušek plus samozřejmě vinaři, kteří nejsou v zahrádkářském svazu.
Je to i 14. ročník a tyto otevřené sklepy byly jedny z prvních tady na Podluží, spíš bych řekla opravdu první. A od tady vlastně od té naší akce se odpíchlo další obce a tato akce se rozšiřovala do ostatních vesnic. Povědomí o vinařské kultuře se stále rozšiřuje a tak jsou znalosti návštěvníků otevřených sklepů stále fundovanější a každým rokem se prohlubují. Teď se nacházíte ve vinařství Doležal, máme tady bílé, rosé i červené vína. Bílé víno, specialita tady pana domácího jsou Rieslingy rýnské, má tu dva. Rosé Cabernet Sauvignon, to má ze všech nejradší, a červený vín Cabernet Moravia. Otevřené sklepy si získaly oblibu jak u turistů, tak u místních. Vy jste místní? Ano, jsem místní a tato akce se mně teda velice líbí, každý rok se jí zúčastňuji. Je to rok od roku, je to lepší. Líbí se mi to, ty vína jsou kvalitnější a kvalitnější. Samozřejmě záleží na ročníku, samozřejmě záleží na počasí, ale to by vám mohli říct tady tohle pouze vinaři. My jako laikové, nám se tady velice líbí. Jaká vína vám letos nejvíce chutnají? Červená, červená. Červená, to znamená od Frankovky až prostě trošku dál. Přijeli jsme ze severní Moravy, přesně Frýdek Místek, malá vesnička Metylovice. Jak se vám tady dneska líbí? Líbí se nám strašně moc, jsem tady s pár kamarádama, jsme takový mezinárodní tým, Polsko, Slovensko, Česká republika, takže si to užíváme úplně naplno. Moc se nám tady líbí, jezdíme už tu po čtvrté jsme tady v Ruškách, no. Co už jste ochutnali? No. Bílá i červená. Chardonnay je dobré, Palava je dobrá, jsou velice dobré vína z loňského roku. Loňský velice ročník kvalitní, je vynikající, úžasné, určitě. No. Vzdálenost mezi ulicemi Sklepní a Záhumení, kde se vinné sklepy nacházejí, mohli hosté překonat na povozu taženém koňmi. Tato výška nabízela také malebný pohled na obec Hrušky a návštěvníci se tak mohli dostat ke sklepu vinařství Beneš. S Jaroslavem Benešem jsme si povykládali o důležitosti kontaktu vinaře s konzumentem vína. Ten konzument potřebuje prostě poznat toho člověka, jaký je vůbec, aby prostě, když to jeho víno chce chutnat nebo prostě si ho koupit a pít, tak prostě by měl poznat toho člověka, jaký je. Na jaké víno se specializujete? Tak v naší takovou vlajkovou lodi je určitě z bílých vín, je to Chardonnay a z červených odrůd. Merlot a moje taková srdcová záležitost je Pinot Rulandské modré. Tradice vinařství v rodině Tichých sahá do 18. století a sám Richard Tichý se mu věnuje od roku 2011. Jeho vinařství je zaměřeno na jakostní a přívlastková lahvová vína. Jaké víno u vás návštěvníci mohou dneska ochutnat? Hlavně máme letos jako novinky vína ročníku 2015, bílé a růžové. Což u nás většinou nebývá moc zvykem, protože se zaměřujeme spíš na výrobu starších vín, ale ten ročník 2015 byl tak výjimečný a ty vína jsou vlastně už připravené jako k uvedení na trh, že nebylo na co čekat a prezentujeme hlavně vína ročníku 2015. Nejen vína Richarda Tichého přijeli ochutnat dva kamarádi, Jirka a Pepa. Já jsem dorazil s Chrudimi, vytáhl mě kamarád z Havlíčkova Brodu, který sem jezdí pravidelně, věděl, do čeho jde a nelhal. Nesklamali jsme se. Takže se vám tady dneska líbí? Je to velmi zajímavé, líbí se mi moc, opravdu. Velmi zajímavá akce. Jaká vína vám letos nejvíce chutnají? Tak my jsme pravděpodobně ve třetině, protože jsme se vydali po stopách bílého suchého vína. No a čeká nás ještě růžové a červené, ale uvidíme, kam až dojdeme. Jak se těšíte na další sklepy? Na další sklepy máme už jenom tři před sebou, v bílých. No a teď pojedeme ve růžové, takže jich máme před sebou dalších 22. No a jestli se dostaneme nějaké červené, tak ještě možná něco víc. Těšíme se moc. Malé rodinné vinařství Jaroslava Mlínka se v jeho rodině dědí už po 4 generace. Víno pěstují pro potřebu celé rodiny, která se také na chodu vinařství podílí. Naše vinařství je rodinné vinařství. Máme 25. vinohradu všeho všudy. Asi 4 odrůdy červené a 6 odrůd bílých. Vlastně víno, které normálně vyrobíme, tak je pro vlastní spotřebu a pro dobrých kamarádů, abych to řekl popravdě. A na takové akce, jak se otevří ty sklepy, tady u nás v Družkách.